Dobrý den, vítám vás, milí diváci, Cesty k sobě v tomto pořadu, který jsme nazvali nejvýznamnější konstelace druhého čtvrtletí roku 2023. A jak Alžběta nazvala celý ten rok, že se blízká na lepší časy, tak věřím, že ty lepší časy už jsou za humny. A to hned v dubnu. Specificky působící konstelace na českou republiku, musím říci, že jsou silně nadprůměrné, že pro Českou republiku by to měl být jeden z nejlepších měsíců roku 2023. Konstelace specificky působící na dění v našem státě, hlavně ty pomalé, jsou vynikající. Dá se očekávat, že díky vlivu Saturnovu, který se ocitá v rybách v harmonii se Sluncem republiky, Jupiter v Beranu v harmonii s Lunou Uranem republiky, by měly být zahájeny projekty, které posunou Českou republiku vpřed na poli ekonomickém, politickém. Celkově by se mělo začít blízkat na lepší časy, oživit se ekonomika a biznis v našich zemích by neměl skomírat. Čili celkově hodnotím měsíc duben pro Českou republiku jako měsíc vynikající. A začíná hned první 2-3 dny dubna je Jupiter v Beranu v harmonii s Marsem republiky, takže vyznamenat by se měli naši sportovci, podnikatelé, český národ by mohl být zase hrdý na výkony některých významných představitelů našeho státu na poli kulturním, politickém, sportovním. Vyznamenat se mohou i naši kriminalisté v bojích se svými protivníky. Potom okolo 5. až 10. takové klasické žabomyší konstelace, ale žádné horory, ale mezi 12. a 20. dubnem pozitivní extrém celého roku, celá řada rychlých i pomalých konstelací a projekty, které budou na našem území v tomto čase zahájeny, by měly mít velmi pozitivní efekt na dění v politice, kultuře, umění a speciálně 16. duben. Tady je Slunce, Trigon, Saturn, Saturn, Trigon, Slunce. Co bude v tomto dni zahájeno, by mělo mít dlouhodobě dobrý dopad na dění v našem státě, politickém i ekonomickém. Vyznamenat se mohou naši vědci a technici, vylepšit svými vynálezy, různé stroje, zařízení, věda, technika v České republice může zaznamenat mezinárodní úspěchy mezi 17. a 22. dubnem. Podnikavost, dobré mezinárodní vztahy, 25. duben. Ale zatímco pro naši republiku ten měsíc duben bude nadprůměrný, pro svět dojde poněkud dramatičtější konstelací. A dá se říci, že nejvýznamnější konstelací dubna 2023 pro celou planetu je hybridní zatmění Slunce, ke kterému dochází snad 9x za století, mimořádně vzácný úkaz, který nastává 20. dubna a jehož střed bude v 6 hodin 12 minut středoevropského letního času. A to hybridní zatmění znamená, že tohle zatmění bude v úzkém pásu úplné a jinde prstencové. To je velmi zvláštní pro astronomy na neštěstí, ale pro nás astrology naštěstí na našem území to nebude viditelné. I když samozřejmě při pohledu v temné obloze vidět tohle zatmění prstencové musí být úžasný jev, tak pro nás astrology zpravidla zatmění přináší neočekávané děje, nevždy příjemné. A protože dochází k němu na samém konci Marsem ovládaném znamení Berana,
Doufám, že následný přechod Slunce, Luny, Jupitera do znamení Býka přeznamenává spíš ukončení toho válečného běsnění, než že by se přilíval nový olej do ohně, nové zbraně, nové útoky, jo, protože přece u toho berana, který je ovládaný Marsem, člověk nikdy neví, kam se to může zvrtnout. Viditelné tohle zatmění bude mezi jižním pobřežím Asie, ovlivněný následujícím roce budou Filipíny, Korea, Japonsko, Indonésie a Austrálie. A v těchto lokalitách lze z astrologického hlediska v následujícím roce očekávat řádění živlů, možné jsou výbuchy, sopek, cyklony, zemětřesení a tsunami či nějaké politické nepokoje. Čili to je trochu náročnější konstelace, ten 20. duben. Nicméně celkově, když se dívám na ten duben, tak vidím dozvuk těch beranských sil, lidé odvážní, kteří mají v horoskopech zdůrazněná ohnivá znamení, budou pozbuzení přechodem nebo pochodem Jupitera v beranu. A podnikavost, dynamika, lidé nebudou sedět za pecí, obchody by se měly hýbat. A dá se říci, že ti dravci, kterým vyhovovalo válečné běsnění, teď ještě rozhodí sítě a připravuje se nová doba, kdy Jupiter na své poutě ekliptikou přejde 16. května do znamení Býka. A strašně bych si přál, aby ti dravci, kteří jsou v pozadí, se nasytili, kteří dodávají zbraně na všechny strany barikády. A pak by mělo přijít po 16. květnu 2023 období spíš rekonstrukce. No a ještě předtím svět zaznamená 5. května polostínové zatmění Luny, které bude těsně po východu Luny viditelné i u nás. A bude to štírovsko-bíčí zatmění, takže je tu zvýšené riziko, jednak to bude úplněk a jednak velké napětí štír-bík, čili vášně mohou převažovat plus minus to 4., 5., 6. května nad emoce a vášně nad zdravým rozumem. A je tu zvýšené riziko, že lidé se budou dost dohadovat ohledně věrnosti, nevěr, žárlivosti. Tam vidím možnost zvýšených konfliktů. Citliví jedinci mohou být rozhozeni. A v následujícím měsíci, konec konců, jedná se o květen, lásky, čas, vášně budou prudce stoupat. A samozřejmě stoupne i počet nějakých nově vzniklých svazků, lidé budou podléhat více vášním, ale od lásky k nenávisti nebude daleko. To je vždycky, když je opozici to majetnické souznění Býka a Štíra, jako v tomhle případě. První květen, to je lásky čas, u nás může být proměnlivé počasí, protože když se dívám na to pondělí 1. května, tak se na ekliptice vytvoří poloviční kosmický kříž, Luna Pana v opozici na Neptun rybách, Venuše blíženci, čili zase budou emoce na pochodu, nuda nebude na pořadu dne a nebude to nějaký den, kdy bude klid v přírodě, i ve společnosti lidi budou projevovat své emoce, své názory a bude to takový astrologický emoční fičák, ten první květen. Ale fičet a pršet může i v přírodě, Luna, Venuše, Neptun jsou v pohyblivých znameních, proměnlivých a v napětích, takže rozhodně nebude nuda na pořadu dne. Den potom zatmění, po 5. květnu se vytvoří na ekliptice velký vodní trigon a jestli chce někdo rozjet duchovní projekty, které vyžadují meditace, rozjímání, zapojení psychologie,
pak je to ideální den, ta sobota 6. května, protože bude Luna ve Štíru, v harmonii s Neptunem v rybách, Marsem v raku, vynikající konstelace pro meditace, rozjímání, poslech duchovní hudby, pro lásku, city. Čili to je taková emoční, hodně významná konstelace. Další významná konstelace je novoluní, které se blíží mezi 17. a 19. květnem. Kdyby chtěl někdo rozjet nějaký startup, business, ideální čas. Podle mě to je takový pozitivní bod zlomu celého roku 2023, protože dojde k neobvyklému seskupení těles v pragmatickém, zemském, důstojném, stabilitu preferujícím znamení býka. Přechod Luny do býka, kdy se spojí s Jupiterem, nastane 17. května, 18. května bude také se pohybovat Luna poblíž Urana a 19. května ve večerních hodinách Luna dostihne na konci býka Slunce a dá se očekávat, že to opravdu předznamenává tohle novoluní bíči a 6 z 10 těles, pardon, respektive 5 z 10 těles, které astrologie bere v potaz zejména v zemském bíku, by mělo předznamenávat epochu spíš rekonstrukce, bourání, rozbíjení, střílení, by mohlo být u konce, strašně bych si to přál. Je to takový pozitivní test karmy lidstva, zda to využijeme či nikoliv. Květen může být opravdu lásky, míru, rekonstrukce, čas. A zejména zdůrazňuji mezi 17. a 19. květnem, to je pozitivní extrém celého roku 2023. A když lidstvo nevyužije tenhle pozitivní moment v časoprostoru, tak pak zase může přitohnout. Ale věřím, že budou zakopány valečné sekery mezi nepřátelými jednotlivci, rozhádanými jednotlivci s nepřátelými státy, že přijdou i pokusy o obnovení mírových dohod a ekonomických dohod, války ekonomické, politické i ty skutečně by měly být utlumovány touhle velmi, velmi mírumilovnou konstelací. Navíc v tomhle čase toho 17., 18., 19. května bude 9 z 10 těles mírumilovných ženských znameních. Výjimkou jako podivu Pluton, který přešel po desítka let z kozoroha do vodnáře, ale to je generační figura, která se tolik na tom, na té astrologické šachovnici neprojeví. Takže strašně bych si přál, aby tentokrát zvítězil zdravý rozum, láska, mír, touha po prosperitě a stabilitě, po rekonstrukci nad nějakými válečnickými tendencemi. A dá se říci, že i v minulosti většinou, když byl nějaký matriarchát, že zbraně byly většinou zakopány a panoval klid. Čili to je taková matriarchální konstelace, a protože v době téhle mírumilovné konstelace spatří světlo světa stovky tisíc lidí, okolo milionu, takže až budou dorůstat, tak podle mě stabilizují planetu a vylepší celkovou bilanci ekonomickou, estetickou, protože to budou superbíci pětinásobní, to bude sůl země. A zpravidla takový mnohonásobný bík po svém odchodu zanechá tu budovu vesmírné školy zvané Zeměkoule po svém odchodu v lepším stavu, než byla v době jeho příchodu. Čili to budou sochaři, architekti, designéři, ekonomové, kteří za vydělané prachy postaví krásné domovy pro lidi, zrekonstruují staré, váží si staré kvality. Čili tohle udělá výsadek
minimálně 1 000 000 lidí s touhle krásnou konstelací, kteří pozitivně dle mého úsudku změní budoucnost lidstva. Takže to jsem se sám natchnul, když to vidím, pro tyhle krásné konstelace. No a podívejme se dále na Českou republiku, na ten květen. Ten duben bych řekl, že bude mírumilovný čas, květen už taková sláva být nemusí, být ještě první, druhý, třetí květen 2023, výborný vliv Jupiterův. Česká republika může uzavřít významné politické a ekonomické dohody, které přinesou prospěch. Potom dál 5. až 16. května trochu přituhne, mohou se provalit nějaké korupční aféry, zase trošku neklid, zejména 13., 14., 15., 16., 17. květen, kritické dny roku 2023 pro dění v našem státě, možnost dramatických dějů, havárií, karambolů mezi politiky, vládnoucí garniturou opozicí, i havárie pozemské mohou přijít. V průmyslu náročná konstelace. Pak se situace vystříbří, stabilizuje, zase kritičtější den je 27. květen, ale mimo to už ta druhá půle května by měla být pro naši republiku stabilnější. Takže to je pozitivní efekt. A ještě se podívám na mundánní konstelace, co ty, jak zapůsobí na dění na planetě. Takže s výjimkou toho 5. května, kdy to zatmění, tam doporučuji velkou opatrnost, zase převažují budovatelské konstelace pro planetu, je to pohodový čas. A významným faktorem, který by měl prospět rekonstrukci téhle planety, je pohyb Merkura, to je posel bohů, planeta obchodníků. Ten 3. dubna 2023 přejde do Býka a až do 21. dubna bude přímého běhu v Býku, pak se zastaví, do 15. května bude retrográdní a pak přímým během až do 11. června, kdy přejde do Blíženců. Čili mezi 3. dubnem a 11. červnem se posel bohů bude pohybovat pragmatickým Býkem, což by měly být body plus pro to, aby se hýbaly obchody, lidi nebudou stát u zdi, nešetřit každou grešli a dá se říci, že se zvýší investice do nemovitostí, které budou opět dostupnější, stavebnin, a také kvalitní potraviny, výživové doplňky, to je příznivá lokalita, kdy lidi nebudou šetřit na stravě, na to si užít života, ale zajít si za krásou, kulturou. Takže celkově by společnosti díky průchodu Merkura Býkem měl vanout relativně pozitivní duch. Takže i ten květen, když se dívám na ty jednotlivé konstelace pro planetu, by měl být pohodový měsíc, kdy nečekám nějaké katastrofy. Výjimkou je samotný konec května, 27. 28. květen. Slunce se ocitne v Blížencích kvadrátu na Saturna v Rybách. Čili tady zvýšené riziko zemětřesení, nějakých porivů větru, záplav lokálních. Čili tady je zvýšené riziko, že potrápí svět živel vzdušný, zemský a vodní. Podívejme se na červen, tak jako nejvýznamnější konstelaci dubna byl 20. duben, to je to zatmění hybridní slunce v květnu, tam je to 5. květen zatmění luny a v červnu to bude přechod slunce do znamení raka. Jo, čili k tomu dojde
21. června v 16 hodin 58 minut středoevropského letního času. A horoskop sestavený pro ten okamžik na souřadnice hlavního města pak podbarvuje dění na celé planetě do vstupu Slunce do znamení Vah, do podzimní rovnodennosti, který dojde 23. září. Čili mezi 21. červnem 2023 a 23. září bude ovlivňovat dění na celé planetě horoskop letního slunovratu. A pro Českou republiku to není nějak dramatické. Dá se říci, že léto na první nástřel, pak samozřejmě uděláme to třetí čtvrtletí podrobněji, na první nástřel se dá říci, že léto by nemuselo být nějakým způsobem příliš horké a suché. Je tu znamení ryb v domě čtvrtém a je tam Saturn, který spíš chladí ty konstelace. Takže předpokládám, že léto na našem území bude spíše mírné, mírně chladnější, než jsou průměrná léta v poslední době. A dobrá vazba Jupitera se Saturnem naznačuje, že by nemusel dojít dějům, které nějak zásadně poškodí úrodu. Ovšem ve světě to může být jinak, protože je tu dramatická kvadratura Mars na lev, Uran bík, čili leckde může dojít v tom následujícím čtvrtletí k pokusu o svržení vlády a politickým nepokojům. V přírodě můžou vybuchnout sopky a dojít k zemětřesením. Kde? To vám teď řeknu z astrologického hlediska. Využil jsem metodu zvanou astrokartografie, kde ten Mars s Uranem jsou na hlavních osách. Tamto napětí ve společnosti a mezi živly v přírodě bude enormní. Čili to je Střední Amerika, oblast Panamy, Kostariky, Guatemaly. Tady může dojít k nějakým výbuchům sopek, zemětřesením, cyklony, které to poškodí, tuhle lokalitu, jsou pravděpodobné. Či nějaké politické nepokoje, pokusy o svržení vlády jsou rovněž možné. K podobné situaci, kdy Mars s Uranem jsou na hlavních osách, dochází také v západním africkém rohu, na jihozápadě afrického západního rohu, čili oblast Nigérie, Nigeru, Ghany a podobně v dosahu té působnosti. Tady rovněž možnost politických, společenských nepokojů, velmi dramatických dějů, a také řádění živlů přírodních a pozemských. Čili to je k tomu létu. A teď se podívejme na konstelace specifický působící na Českou republiku. Tady celkově vzato první dekáda pro Českou republiku června 2023 nic moc, může dojít k ekonomickým ztrátám. Náš stát mezi 1. a 11. červnem 2023 včetně může být obviňován z nedodržování úmluv, nespokojenost občanů, demonstrace, dramatické děje v přírodě i ve společnosti jsou na našem území pravděpodobné. Mezi 15. a 19. červnem relativní oddech. Tady by měl přijít přece jenom větší stabilita a klid. Následně i mezi 20. a 28. červnem relativně stabilita a klid. Dramatický bude závěr června mezi 28. a 30. červnem doporučuji mimořádnou opatrnost při stěhování se národů na dovolené po vlastní ose. Chce to mimořádnou bdělost a opatrnost. Do problému se může dostat individuální i hromadná doprava.
a to i letecká, železniční, čili chce to opatrnost a bdělost. A bohužel i celkově ta třetí dekáda června pro celou planetu žádná sláva. Proč? Protože mezi 25. a 30. červnem se bude pohybovat Mars ve znamení lva v kvadrátu na Urana v znamení býka. A to je opravdu takový test karmy lidstva. Když uzraje karma, může dojít tak dramatickým a strašlivým dějům, jako to bylo někdy naštěpána na začátku nového století, kdy došlo k podmorskému výbuchu sopky, následnému tsunami, které zahubilo na 250 tisíc lidí. Čili tohle riziko stoupne v třetí dekádě června na téhle planetě, protože stejná konstelace Mars kvadratura Uran, jaká byla tenkrát při té hrozivé katastrofě, nastává i teď. Ale zdůrazňuji, že to je test karmy, protože mezi tím už došlo k téhle kvadratuře vícekrát a naštěstí už k pohromě takovéhoto rozsahu nedošlo. Čili já se domnívám, že pokud lidstvo už tu negativní karmu v uvozovkách vybilo na různých kolbištích ekonomických a válečných, takže to může přinést pouze lokální pohromy a pokusy o svržení vlády, četnější karamboly, lidi se dostanou na dovolenou se zpožděním, protože ti samozřejmě končí školní rok a většina lidí na tom přelomu června a července chce rychle odjet. Tentokrát to bude hodně stížené. Kdybych mohl doporučit, tak přesun by byl lepší do 24. června včetně, nebo potom někdy po 2. 3. červenci. Protože do té doby bude ten Mars kvadrát Uran kalit vodu. A chce to opravdu velkou bdělost, když už člověk vyrazí obrnit se rozvahou a trpělivostí. Není to ani ideální pro létání, i k leteckým neštěstím by mohlo dojít. A nechtěl bych, abych tenhle vstup zakončil tímhle strašením národa. No, zdůrazňuji, že takových konstelací každý z nás už prožil hodně, je lidstvo. A můj odhad je, že jsme na téhle planetě opravdu taková směsice lidí, průměrných, slabých, hloupých, agresivních, ale i moudrých. Takže nedojde na ty, kteří mají čistou karmu, čisté svědomí, ti můžou klidně spát a nemít vůbec strach z nějakých konstelací. Opakuji to, co říkám svým klientům, studentům a říkám to i vám, milí diváci téhle slovutné televize Cesty k sobě. Všelékem proti nějakým konstelacím, horoskopům a astrologům je jednoduchá věc být dobrým člověkem, nečinit bližnímu svému, co nechcete v budoucnu sami zažívat, chovat se tu slušně na téhle poletavé vesmírné škole zvané Zeměkoule, nekrást, nelhat, podvádět, usmívat se na bližního svého a být dobrým člověkem, tím se z toho vysekáte nejsnáze. Takže s tímhle závěrem bych se pro dnešek s vámi rozloučil, popřeji vám všem i všem vašim blízkým nalezení klidu, harmonie, úspěchu pozemských i duchovních a ať vám všem na cestu životem svítí šťastné hvězdy. Mějte se hezky a příště u třetího čtvrtletí nashledanou.